Rudolf Luskač, revír Bez hranic, část sedmá. Čerti vědí, jak je to možné, ale je to ten chlap od rána. A chlap šel dál a již docházel k mostu. Než jsme vyběhli z mostu domu. ozval se na mostě pronikavý křik. To křičila nějaká žena, běžela za osamělým chodcem. Na mostě ho dostihla a vrhla se na něho. Útok byl asi nečekaný, neboť napadený stál několik okamžiků jako vyjevený. Jakmile však uviděl, že běžíme k mostu, schopil se, udeřil rozuřenou ženu holí po hlavě, jedním skokem byl z mostu na břehu a uháněl podél řeky za vesnici. Když jsme k ženě doběhli, poznali jsme v ní manželku Kuzmovu, ovdovělou dnešního rána. začal se probírat zemdlob, několik vesničanů ji zdvihlo a odneslo. Rychle, rychle pro zbraně a pro psa. Já běžím za chlapem napřed, volal jeden z bezpečnostních úředníků. Doběhli jsme do domu Vasilie Nikoloviče, vzali si pušky a úředník šel na dvůr, kde měl přivázaného vlčáka. Vzali jsme sebou i naši můrku. Celý urýchaní jsme se vrátili k mostu, kde jich čekalo několik kolchozníků. Někteří byli ozbrojeni starými brokovnicemi, jiní měli dokonce ještě předovky. Brzy jsme dostihli prvního úředníka, který stál v ostré zátočině řeky a vysvětloval. Zatracený chlap, až jsem šel a pak se ztratil jako pára. Reku, reku, hledej, pobízel psa. Tady, tady, hledej. Vlčák spěšně ověřil břeh, vyběhl na pole, z pole na břeh a k vodě. Tam se zastavil a zaštěkal. Dali jsme se na hloubku řeky, za tu není brod, ale kolchozníci vysvětlovali, že zde je pořádná hloubka, a brodře je o hodně dále. Šli jsme k místu, které nám ukázali a přešli na druhý břeh. Místy nám voda sahala až do půl těla. Na protěčím břehu začínal mladý lisnatý porost, který poznenáhlu přecházel ve vysoký smíšený les. Vlčák Rek se rozběhl po břehu, několikrát zakoroužil do a pak šel již přímo k lesu. Brzy se nám statil sočí. Jeden z úředníků za ním, co mu nohy stačily, a pokoušel se přitom zapískat na píšťalku. Píšťalka sice nefungovala, měli totiž při přechodu řeky v kapse i s papirosami, ty se rozmočili a zaspalí. Nevím, proč na psa nekřikl a proč začal z píšťalky vyklepávat mokrý tabák. Než se mu to však podařilo, ozvalo se hrubé rekovoštěkání. Má ho, má! volali lidé, teď je náš! ale tato předpověď se nesplňala, neboť zakrátko třeskla v lese rána, poté druhá a bylo poštěkotu. Úředníci začali častovat dalebáka jadernými slovy, vytahli pistole a vstekli bolady. Soudruzi, ten chlap je satan, zastřelil asi našeho reka. Musíme být opatrní, aby se někomu z nás nedostal na kobylku. Jen aby se mu nepodařilo utéct si hluboko do lesa, dodal Vasilij Nikolajevič. Před tím vysokým lesem je louka, tudy to chlapisko musí, neboť ho už tím neprojde, je moc husté a ztratil by mnoho času. Poběžíme pěšinkou a budeme tam dřív než on a tam ho už přivítáme. Rozdělili jsme se na dvě skupiny. K řediteli školy a ke mně se přidali ještě tři kolchozníci a pokud nám dech, nohy a cestičky dovolovali, běžili jsme k louce. Ostatní, celkem devět lidí, se rozvinuli v řetěz a postupovali lesem. Na louce jsme zalehli a čekali. Chvíli mi se ozývalo volání ptáků, zdáli spole k nám doléhala rachot traktoru, ale jinak nerušil lesní ticho ani jeden nezvyklý zvuk. Ticho působilo hrozně nepříjemně. Napínali jsme zrak i sluch, jeden jsme se ohlíželi po druhém a první výstřel, který zazněl v lese, působil jako ulehčení. Střelba v lese po několika ranách utichla. Někdo něco, něco křičel a potom třes se ozval třesk rychlé palby, jako když klepe ohromný šicí stroj. Ten chlap měl automat. Samopaly byly v 30. letech našeho století zbraní takřka neznámou a málo kdo o ní slyšel. Proto ta střelba vzbudila rozruch. Potom palba přestala. Celé půl hodiny jsme leželi a nic se nedělo. Domluvili jsme se s Vasilijem Nikolajevičem, že tři kolchozníky necháme na místě a že se sami poplazíme před. Jak je slyšet, ten chlap stříl jako z kulometu a když někoho prošije, pak ho neslátá ani všemocný svatý Nikola. Proto tedy opatrně vyrazili jsme, zatímco si naše protější hlavní síly netroufali útočit. Při prudké palbě si jeden z kolchozníků polekal a utekl. A jak to bývá jinde, tak se stalo i zde. Chrabrému se kulka vyhýbá, ale zbabělce dohoní. Kolchozníka Radionoviče, který vzal do zaječích, až se mu paty dotýkali posledního obratle hřbetu, zachytila zvloudělá kulka za stehno. Vrhl se k zemi a svým křikem a nářkem zasel do řad svých kamarádů paniku. Bezpečnostní úředníci měli co dělat, aby tu svou linii udrželi aspoň v pasivní obraně. Šli jsme tedy opatrně a snažili jsme se dělat co nejméně hluku. V duchu jsem spíla řediteli školy, že v sebou murku, kterou měl na řemeni a která se ustavičně zaplétala mezi stromy a stromky. Zdržovala nás to, ale nedalo se nic dělat. <kly> Prošli jsme asi tak půl lesíku, když můj společník přiložil dlaně k ústům a zakrákal. Znělo to znamenitě a každý by byl přísahal, že to křiží v rána. Bylo to smluvené znamení s naší hlavní linií, že se pohybujeme k ní. Brzy poté se ozvaly jednotlivé rány. Naši stříleli. Šli jsme tedy opatrně dále. Náhle zaduněla silná rána a hned poté se ozval zoufalý křik. Okamžitě jsme zalehli a pohlédli s údivem jeden na druhého. Nedovedli jsme si vysvětlit, co to bouchlo tak dunivě, až se otřásl vzduch. Co pak ten chlap házel pumy? Jak se později uvysvětlil, nebyla to sice puma, ale ruční granát, který hodil na naše lidi. Jedna srpina zasáhla občana Borisoviče do ruky a utrhla z ní kousek masa. Rezli jsme obezřetně dál a burka, která z toho všeho nerozuměla vůbec ničemu, jen instinktivně věcila a otáčela se na všechny strany. Zdálo se, že cítí nebezpečí. Šla natažená a připravená na něco nečekaného. Pojenom se ozvala nová dávka výstřelu. Poznali jsme, že chlapík je zcela na blízku po pravé straně. Nebýt jeho střelby byli bychom jej minuli. Nyní jsme věděli, kde je. A jako školení lovci, kteří se dovedli přiblížit k plachému hlušci jako duchové, dovedli jsme se úplně neslyšně dostat tam, kde se bandita schovával. Žil za kopečkem kamení a v ruce držel podivnou zbraň. Samopal. Byl k nám otočen téměř zády a ani netušil, že jsme tak blízko. Celou věc nám však pokazila Murka. Uzřela ho a zaštěkala. Rychlostí blesku se otočil a dřív, než jsme se nadáli, zabrventili ho samopal. Střely fičely vpravo od nás, klepaly do stromků a větví, ale jinak nespůsobili nic zlého. Byli jsme prozrazeni a tím se naše situace značně zhoršila. Byli jsme sice příliš daleko, aby nám mohl uškodit hozený granát, ale jeho ruční zbraň byla pro nás značně nebezpečnější než pro něho naše brokovnice. Bez jediného slova popadl Vasily Nikolaj Murku za obojek, Opatrně po asi sto kroků, tam ji přivázala a vrátil se. Murka chvíli mlčela, ale když poznala, že ji nechali samotnou, hlasitě se rozčekala. Sotva se ozval psí hlas, banditě okamžitě střelil směrem, kde byla murka uvázána. Zřejmě se bál psů a nelitoval náboju ke zneškodnění čtyřnohého soupeře. Ředitel se rozhodl, že vyzve muže, aby se vzdál aby poněkud hlas odvedl, přiložil ruce k ústům a zakřičel. Zahoj tu stříkačku a vzej se, jsi obklíčen. Dobře, že přitom klečela hned si lehl. Neboť sotva jeho slova dozněla, už nám zručili nad hlavami kuličky. To byla rezolutní odpověď. A my poznali, že ten chlap nepřistoupí na žádný kompromis. Přelizli jsme kus dál doleva, ale tím také blíž. Konečně zahájili útok naši společníci z protější fronty, a chlap se jako ježek skrčil do své díry za velikými kameny. Přiblížili jsme se již na takovou vzdálenost, že se mohli dostat ke slovu i naše brokovnice. Zamířil jsem na zbraň, kterou svírala zákazníková ruka, i když neviditelná z mého místa. Po ráně zasažená hlava nenadskočila a hned na to střelil Vasilij Nikolajevič. Za několik vteřin vyletělo něco obloukem z kamenného stanoviště a dopadlo před námi na zem. Vzduch se odsásl výbuchem a kovové střepiny granátu vrčely a svištěly okolo nás všemi směry. Zmocnila se mě zuřivá zlost. Popolezl jsem ještě blíž a střílel tak dlouho, až mi zůstalo jen několik nábojů. Potom jsem palbu zastavil a naslouchal palbě našich lidí od naproti. Konečně vše stichlo a z kamení se ozvalo. Přestaňte, vzdávám se. Hned poté, byl z jámy přemožení zákož zákeřníka z dyl ruce. Byl to vysoký, plavovlasý člověk, jehož obličej byl skřiven bolestí. Byli jsme s Vasilijem Nikolajevičem u něho první. Obě ruce mu krváceli a hněvivě procedil skrze zuby slušnou ruštinou. Proč mě tak štvete? Nic jsem vám neudělal. Takovou drzou otázku nikdo nečekal. Vrah se ještě ptá, proč je pronásledován. Naši lidé zvíhali na drzého člověka pěstě a zasypávali ho vítkami. A kdo zabil hlídače? A kdo ranil naše dva kamarády? A kdo nám zastřelil psa? A kdo střílel jako ďábel a házel granáty? Nikoho jsem nezabil a nenechám se potrhat šíleným vlčákem. Střílel jsem pouze v sebeobraně, tvrdil neznámý. To se zjistí, řekl krátce jeden bezpečnostní úředník a obvazoval raněnému zákazníkovi ruce. Na místě, kde ležela tato dvounoha. šelma, jsme našli velký tlumok, rušní brašnu, pláštěnku, dva zbývající rušní granáty a pohozené nábojnice. Pak jsme se vrátili do vesnice, kde nás čekal houf lidí. Měli jsme co dělat, abychom toho chlapa dostali do celsovětu živého, neboť rozněvaní vesničané měli z toho chutí vypořádat se ze zákeřníkem na místě. V kanceláři byl začený prohlédnout velmi důkladně kapse měl značnou částku peněz sovětských i cizozemských, kompas, několik zašroubovaných krabiček, podivné kapesní hodinky, pravděpodobně důmyslný šifrovací přístroj, mapu kalé, karelie, pistoly a legitimaci nejméno Nikolaj Ivanovič Ivanov, dělník bydlící v Moskvě, s největší pravděpodobností falešný. A falešný dokument to byl. V brašně byly nábojnice, čokoláda, konzervované potraviny a fotografický aparát. Překvapující byl ale obsah tlumoku. Našlo se v něm šest pum, osm časovacích zařízení a k ním mu spoustu munice pro samopal. Dopadený zločinec přestíral klid a netešnost. Na otázky vůbec neodpovídal. A jen když byl ztázán, proč zastřelil klídače Kuzmu, a proč se znosu, znovu vrátil do vesnice po hradavě zasičel. Nejsem blázen, abych se vracel tam, kde jsem již jednou prošel. O žádném hlídači nevím a touto proklatou vesnicí procházím poprvé. Jeho zlobná slova zazněla pravděpodobně a přesvědčivě. Měli jsme dojem, že nelže, neboť bylo úplně nepochopitelné, aby se vracel tam, kde před nedávnem spáchal vraždu. Celá věc se vysvětlila až později a bylo to podivuhodné vysvětlení. Šest stejně oblečených zákeřníků teroristů šlo z Finska přes Karelii a mělo namířeno do Leningradu. Čtyřem se tato riskantní cesta podařila a dva poslední se, jak již víme, zapletli do nepříjemných věcí, do vraždy a pokusu vraždy. První čtyři nevraždili po cestě. Nejbrž až na místě svého určení v Leningradě. Tam pak vraždili podle plánu, vypracovaného kontrarevoluční organizací, která měla ústředí v západní Evropě. Pro své hnusné záměry si vybrali vhodné místo a čas, totiž konferenci vedoucích osob politického a hospodářského života Leningradské oblasti v ústředním klubu. Dostali se až do konferenčního sálu a hodili tam několik pom. Výbuchy si vyžádali několik obětí. A teroristům se pak ve zmatku podařilo uprchnout. Právě v čase o němž vyprávím. Šly poslední dvě šelmy oné šestičlené skupiny Karelií tvořili takřka zálohu pro případ, kdyby se čtveřici uložený krvavý útok nepodařil. Dopadený terorista byl poslední a nevěděl o vraždě, kterou spáchal pátý člen tlupy na mostě ve vesnici. Proto šel také klidně svou cestou. Avšak stejné oblečení stejné bandy se mu stalo osudné. Kdyby byl býval oblečen jinak než pátý, byl by snad klidně prošel po osudném mostě přes šuju. Celý bezpečnostní aparát Karovské republiky hledal pátého člena tlupy. Dopadli ho na parníku na řece Sviru proto, že si nepřevlékl golfky a žluté sportovní bodky. Obě lidské šelmy byly odevzdány soudu, kde se jim dostalo zaslouženého potrestání. Vdova po mokrém Kuzmovi, která svým statečným chováním přispěla k polapení teroristy, obdržela od státu značný dar a po Kuzmovi penzi převzala též obě funkce po svém muži a hlídá most, aby ho nepoškodili vory. Koná prý svou službu dobře, tak jako neboštík Kuzma, ba i vodky se sem tam napije, jen ty ryby nechytá. Julius a druhové Krus und kus von Julius, sabikoval Petr Akimovi slova na pohlednici. Hmm, přečtěte ještě adresu. horst Heiden Leningrad. A ještě ulice a číslo domu. Už kdyby se Petr Akimovič. Nesedí mi ta Němčina, je to dřek čtvrdá, bez melodie. A podal mi pohlednici s málo mluvým pozdravem. Poslána byla z Hamburku dne 25. července 1934 a ležela na malém paloučku v hustém lese Karolské šíje. Na tichém, zapomnutém místě, kam jsme se vypravili na hon, sem přišel jen málo kdo. Revír byl odlehlý ke všemu blízko hranic, kde bylo třeba mít obzvláštní povolení. Tetřívků zde bylo mnoho a lidí málo. Procházeli tudy jen ti, kdo žili v malebných vesničkách anebo pracovali v lese. K ním však rozhodně nepatřil doktor Hayden, nebo Hayden, německý inženýr, pracující jako odborník při stavbě jednoho kombinátu v Leningradě. Rudolfoviči, vy jste přece předsedou svazu zahraničních inženýrů. Neznáte snad toho adresáta? Tázal se mě Petr Akimovič. Jak bych ho neznal? Je to malý chlapík, Němec, doktor chemie a k tomu vášnivý milovník hudby a baletu. Ale o tom, že chodí v lese s flintou nebo bez ní, o tom nevím do čistanic. Ale rozhodně nechápu, jak se sem dostala tato pohlednice. Nechápal to ani sám doktor Hýden, když se mu na příští schůzi zahraničních odborníků vracel pohlednici. A v lese jste ji našel, divil se. A dokonce někde, kam se ani nemá chodit? To je zajímavé. Rozhodně nevím, jak se tam mohla dostat. Ale počkejte, počkejte. Teď jsem si vzpomněl. Do mého bytu chodí známý s chlapcem. A ten se zajímá o cizí známky a pohlednice. Že jsem mu tu pohlednici asi dal? Jeden na mě pohledl tak, jako bych na tuto otázku, kterou se kladl sám sobě, mohl odpovědět. Pokočil jsem rameny. Je to opravdu mrzuté, že si nespomínám, ale asi to tak bude. Vzal si Váňa, Mají chatu, kde si na karolské šíji. Patrně měl dopisnici sebou a ztratil ji, vysvětloval doktor chemie a stačil pohlednici do kapsy. Tím se věc se za ztraceným pozdravem z Hamburku odbyla. Nikoli však na Do mé kanceláře vešel návštěvník. Vysoký, suchý, asketické tváře a sebevědomného vzezření. Doktor inženýr Kalp, představil se. Žádal bych vás o rozmluvu. Pobídl jsem návštěvníka, aby usedl a zeptal jsem se, co chce. Pracuji v ústavu pro projektování závodu. Mám smlouvu s podrobnými podmínkami na dva roky, podepsanou kompetentními sovětskými úřady. A nyní se ujedané podmínky neplní. Ano, ano, nedodržují se. Přišel jsem tedy žádat o nápravu. Jeho řeč byla úsečná. Každé slovo odměřené a pronesené s důrazností, která měla již předem vyzvihnout nesmlouvavou vážnost jeho požadavku. Aby své řeči dodal důrazu, vyndal kalp náprsní tobolku, položil ji na kraj stolu a podal mi smlouvu. Když smlouvu rozevíral, vypadlo z tobolky cosi na zem. Skonil jsem se a zdvihl se ze země pohlednici. V rychlosti jsem zahlédl panorama morského přístavu. Hamburg. I text jsem ještě stačil přečíst. Byl málo a krátký. Zněl Grus und Kus von Julius. Hned jsem si vzpomněl. Druhá pohlednice s tým šlakonickým zněním a od téhož odesilatele. Nemohl jsem pohlednici prohlednout ze vrubněji neboť doktor inženýr Karp hned natáhl po ní ruku přes stůl. Pardon, zapletla se mi do smlouvy, kam rozhodně, rozhodně nepatří. Hamburg, znám to město. Jugend Fernstieg, snad jste z Hamburgu? Ani ne, mám tam však známé, ano, ano, mám a dobré známé. Odmlčil se, vložil pohlednici do kapsy, poposedl na židli a připomínal. Smlouva, která máte v ruce, mi v bodu šestém garantuje byt o třech pokojích a se vším zařízením a příslušenstvím. Ale ústav, pro který pracuji a pro nějž je má pracovní smlouva závazná, mi dal byt s nedostatečným zařízením a tím neplní šestý bod této smlouvy. Jste ženat, doktore? Mm, no, no, na tom všechno záleží. Manželka je tu s vámi. Pokud nebyl, splněn šestý bod, tak zde ani nebude a zůstane v Berlíně. Ano, formálně jste v právu. Nevím ovšem, čemu vy říkáte dostatečné zařízení. Je to věc vkusu a náročnosti, o ní se dá snad více diskutovat, než ji žádat. Těmito věcmi se nezabývám. To není záležitost mého úřadu zprávy Leningradského průmyslu. Poslal jsem odměřeného pána na patřičnou adresu, a po jeho odchodu jsem se zamyslil. Divná schoda. Již druhý člověk, jemuž nějaký Julius, posílá stejně znějící dvě řádky. A konečně, co na tom? Psal známým, no a psal stejně. V továrně na výrobu strojů pro mechanizaci těžby dřeva se konaly zkoušky nového prototypu motorové pily. Komise znalců a odborníků nebyla však spokojena s prací mechanismu, a já vyjádřil svůj údiv, že konstruktéři vytvořili něco tak nevyhovujícího. Šéf konstrukté Poležaje v kečel rameny a vysvětloval. Je to těžká věc. Náš konzultant, německý inženýr Alben, nepřipustil žádné námitky a podle smlouvy jsme mu dali volnou ruku. Prosím, promluvte s ním. Alben jemuž dali známý přezdívku plavovlasý gentleman, se ze všech sil snažil dokázat, že mechanismus plně vyhovuje všem požadavkům. V nadbytku horlivosti hledal něco po kapsách a posledně se vytáhl pohlednici a podal mi s výzvou. Pane kolego, jen lehce přidržte tuto pohlednici na ozuboný řetě zpěny a uvidíte. První, co jsem uviděl, pohlednice z Hamburku, panorama přístavu. Zvědavě jsem lístek obrátil a tam stále ji známé Grus und Kus von Julius. Teprve potom jsem vyhověl prozbě Albena. Přitiskl jsem pohlednici na ozubené články řetězu a tuškou odměřil rozvod zubů. Byl málem 2 cm široký, což znamenalo ohromnou ztrátu dřeva při kácení a řezání na sortimenty, nemluvě o zbytečném přetěžování motoru. Pila byla nadmíru těžká, špatně promyšlená, odporovala elementárním požadavkům bezpečné práce, a celá konstrukce se mi zdála nepodařenou kopií pily Dolmar, která se již dříve v provozu neosvědčila. Pohledně si jsem automaticky vstrčil do kapsy. Pila byla vyřazena a závodu bylo uloženo, aby ho technici vlastními silami a bez německého inženýra skonstruovali nový prototyp. Alben mě uchopil za rukáv a domluval: No tak, kolego, kolegáčku, proč tak zůrta? No dobře, moje konstrukce nevyhovuje, vytvořím tedy jinou. Proč mi hned brát věc s rukou? Alben byl proslulý svou marnotratností. Jako konstruktér továny strojného průmyslu byl velmi dobře placen. Tomu však ani zdaleka nestačilo. Rozhazoval peníze a chytal se všeho, z čeho mu kinul prospěch. A pak své povinnosti odbyl ledabile, jen aby přišel k penězům, které potřeboval na marnotratnické choutky. V předsednictvu Aktivu Svazu cizozemských inženýrů jsme ho nejednou napomínali, aby si nekazila reputaci a hleděl si práce s větší vážností a svědomitostí. Případ s motorovou pyrou znovu potvrdil, že naše slova zavál vítr, který byl souputníkem tohoto plavovlasého džentlmena. Poslyšte, Albene, domluval se mu, kdy konečně přijdete k rozumu, což nechápete, že se s tou svou povrchností znovu blamoval, že čím více honíte za grošem, tím méně důvěry k vám mají. A pak, vrhá to vůbec špatné světlo na všechny cizozemské odborníky. Vy máte být příkladem dokonalých technických hodnot a znalostí a děláte zmetky. Namatal jsem pohlednici v kapce a podával jsem ji Albertovi. Hrajte, málem dva centimetry je šířka žubů na pásu pily. Ale je dobře, necháme toho. To je Zamborku, jak vidím. Pěkné město. Jste snad to tut, ani zdání, odpověděl. Přece jsem vám již vyprávěl, že jsem... Ech, no, rýn, rýn, no, poryňák. Ale toto zde mi napsal známý, víte, Julius. A chvatně sáhl po lednici a stečil si ji do kapsy. jste Albene, mě ten váš známý zajímá, kdo to vlastně je. No, kdo to je? Známý, no, kolega, no, jak se vám to říci? Já nevím, co bych vám k tomu řekl, ale neřekl nic. Bezstarostný poryňák zvážnil, posunul si klobouk na týl a si pěstem na čelo. Zrovna jsem si vzpomněl, že jsem v kanceláři zapomněl pauzu na cigarety, poroučím se, poroučím se. A spěšně odešel. Byla neděle. V pláže Něvy a Finského zálivu se hemžili Leningradci, elektrické vlaky přivážely proudy občanů do světoznámých letovisek, do historických míst, Petěr Gorfu, dětského sela Oranienbaumu a Schlesburku do přímořských lázní a parků odechu. Po kanálech města, jemuž se jeho zakladatel Petr I. vetkal ráz v severských benátek, nepřetržitě jezdili vodní tramvaje s novými a dalšími výletníky a melodické signály tutá se ztráceli ve zvuku hudby. Inu no, neděle. Blankitné nebe bez obláčků, kdo by seděl mezi stěnami bytu? Již v sobotu jsem odjel i já. Na ryby. Za lososy. S Petrem Akimovičem a Ivanem Ivanovičem náruživými rybáři a lovci. Je s nám ještě jeden zvědavec, který sice nebyl lovcem, ale byl hrozně zvědav na lov lososů. Byl to inženýr Kreiser, rakouský odborník mrazu a zimy ve škatulce, jak jsme ho žertovně pojmenovali. Byl přičleněn k výstavbě Velkochladíren v Leningradě a osvědčil se jako velmi svědomitý pracovník a pokrokový člověk. Motorový člun Petra Akimoviče byl plavidlem opravdu dokonalým. Měl prostornou kajutu se čtyřmi lůžky a malou kuchyní. Rychlost až 25 km za hodinu. Na zadní palubě se pohodlně sedělo na lábičkách potažených kůží a špikr čili majitel, stál za kormidlem jako nefalšovaný mořský Tampač Tlampač rádi je hudl a hudl a krajzl si prospěval hlubokým basem. Kolem bublali vlněvy a břehy měnily přírodní kulisy. Dávno jsme byli za Leningradem, severní perlou nekonečné sovětské země a také malé vesničky, roztroušené podle řeky Poznená hlumizely vodu lemovali louky a lesy a ve chvíli jsme dojeli k Něvským proudům. Mm. Petr Akamovič zatočil šun doleva a zpomalil jeho chod. Vidíte, tamhle, v té úzké zátočině, tam přistaneme. Pozor na povel, uchop hákové tyče, ať nás proud nepřirazí k těm kamenům. Malý chod, ještě menší, Rudolfoviči, ať mi nespadnete z té přídě. Prout nás tlačil k břehu. Motor zabručel a už se člun poslušně šoupal podél břehu. Vyskočil jsem do mělké vody a lodním lanem v ruce a u břehu se mi omotal a o přístavní kůl. Úzký můstek, vybíhající několik metrů do řeky, nezasluhoval ani zdaleka pojmenování přístavu, ale jeho kůly byly pevné a udržely napjaté lano. Spodek loni zaskřípal o písečné dno, Motor ještě několikrát zabublal a utichl. Prijechali! Dojeli jsme, konstatoval s úsměvem Ivan Ivanovič. Pozorujeme, smál se Krejzel. Ale kde je zde hotel, restaurace, kuželna, bar, hudba, taneční parket a obecenstvo? A pak, kde jsou děvčata? Ech, vy světáku. Což pak jsme na přelidněném Genzelhoftelu někde u Víně tam si chodíte za děvčaty a cucejte koktejly. Zde je hotel Samota a Eldorado Lososu. Hudbu tu zde obstarávají komáři, to si zatančíte, jen počkejte na večer. Da, dá, smáli se ruští kolegové, ti vám zahrají. Opodál bylo stavení. Z mohutných klád, pevné, prostorné. Okna se třpitila ve slunci, a plechová střecha se leskla jako obrovské zrcadlo. Z, domů nám, z domu nám již vycházeli vstříc. Vítali nás radostně, potřásli nám rukou a zvali dál. Tu máte lovce lososů Matadora Filipa Modestoviče, představoval nám Petr Akimovič, majitele samoty a dozorce vodních staveb něvské paroplavby. Ten ale protestoval. Co mě velevíte, Petře Akimoviči, jaký pak Matador? Prostě všední lovec tady moji kluci, Stěpa, Igor a Volodě, ti snad budou někdy lepší než já. Právě jsme chytli tři lososy. Před domem nás uvítala hospodyně Olga Vasiljevna, statná žena v nejlepších letech. Zasedli jsme v prostorném pokoji a pochutnávali si na jídle. Kalíšky nezbytné vodky nevysychaly a my připíjeli na zdraví hospodáře i hospodyně, na zdraví nás všech, ba i na zdraví lososů. Pak se začalo o lososech zevrubně. A jak by ne? Kde se lépe mluví a naslouchá o stříbeném borci průznačných vod a přeborníku proudu a vodopádu o lososu, než zde, kde je jeho rejdiště? Sem přichází z dalekých moří, když překonal všechny nástrahy a nebezpečí, které mu postavili do cesty příroda a člověk. Vábí jej světlá voda, čistý proud a kamenité dno, hýřivě se třpitící v lomených slunce? Či úzké stušky pěnivých bystřin potažené stříbeným závojem něžného svitu luny? Volá ho místo, kde se zrodil. Zde, mezi kaménky a pískem, se zíkry vyloupl k světu a životu. Sem ho táhne put, aby tu prožil nejdůležitější radosti a starosti svého života. Tření a poje svádí kruté boje o vyvolenou a tiché vody se čeří pod údery ocasů. Lec kdo nepostřehne, kolik temperamentu je skryto v těle oploutvence, o něm se jen ví, že má studenou krev. A lov lososa je v pravdě záležitostí vyžadující značnou zkušenost, vytrvalost a zručnost, obzvláště na něm je. Zde se provádí lov zcela odlišně, než jak je všeobecně známo. Žádný superštípaný prut s vrhačem made prima primisima. Žádné umělé mouchy velikosti malíčku a s opeřením jako chocholka kakadu. Ani vrtkavé třpitky typu oréno. Nejdůležitější část výstroje lovců lososa na něm je půlka. Půlka je název pro nevšední druh třpitky. Odlevá se z olova a má tvar jako velký list vrby působí obou straně, neboť jedna strana čpítky je vybavena podlouhlým zrcadlem a na druhé straně je červeným tkanivem připevněn řízek. Aby celá věc vyhlížela ještě dráždivěji, navléká se na trojáček, jimž je čpítka vybavena, ještě deset, patnáct žížal, čili rousnic. Vypadá to jako kus pouťového štěrchátka a neodborník by přísahal, že podobné fantastické štěrchátko bude lososa spíše odpuzovat, než lá lákat. Ale v praxi se osvěšuje znamenitě. A něvští lovci používají této půlky skoro výhradně. V obchodech se ale neprodává. Zhotovují si ji lovci sami a nebo ji kupují u starých matadorů, kteří sami již neloví, ale na lososa stále ještě myslí, a ve volné chvíli vytvářejí takové parádní nadidlo. A také není půlka jako půlka, říkají lovci. Záleží na správném tvaru, na délce, šířce, na zrcadle a na jeho skloupení a Bůh jí na čem ještě. Každý přísahá na tu svou a nerad ukazuje nepovolaným. Měl jsem několik půlek, to však klou nestačí. Loví se z loďky, a je tedy třeba někoho, kdo by vesloval a řídil loďku v proudech. Na tom člověku závisí alespoň 50% úspěch. Loďské nářadí se tedy skládá z popsané půlky, která se karabinkou připění k silné seduli, pak je zapotřebí 35 až 40 metrů šňůry z umělého hedvábí, která musí být bezvadné jakosti a bezbarvá. Prodloužení silku tvoří šňůra o 150 až 200 metrech. První metr šňůry je připevněn na krátkém pevném prutu, který je dlouhý 1 až 1 až 4 metru. Zbývajících 150 metrů leží v malé bedničce v klubíčku. Když pak půlka dostala parádní háv, byla totiž na jedné straně vybavena ploticí a na druhé rousnicemi, usedl lovec na zátělotky, Spustí půlku do vody, uchopí krátký prův, prut a může začít lovit. Pomalu a klikatě vesluje partner proti proudu a vyhledává oblíbená místa v širokém řetišči nevy, kudy lososy plují k horním tokům řeky. Není to snadné projíždět kolem kamenů a peřejí proti silnému proudu. Rybář zatím sedí klidně na zádi a čas od času zdvihá a pohybuje krátkým prutem, aby se půlka nikdy nezachytila na kamenitém dnu. To dělá tak dlouho, až výstavní kousek z olova, zrcadla, chomáče, žížal a tílka protice se ocitne v blízkosti lososa. Pojednou to škubne, až klobouk na hlavě poskočí, krátký proutek se prohne a hned se musí plnou silou zaseknout. Lososy si vysí, ale jen prozatím, neboť 50% lososů za chvíli unikne někdy i s žádným kusem silku, když rybář tento způsob plovu řádně neovládá. Losos se totiž nečekaně vymrští z vody a demonstruje svou sílu a bojeschopnost mocnými přemety ve vzduchu a tím někdy přetrhne i nejsilnější šňůru. Jindy se zase brání silným trhavým odporem ve vodě. Zbývající polovina lososů se obyčejně chytne takto. Po provedeném záseku se prut hodí okamžitě do vody a prsty se propouští šňůra. Ta chlososa se opatrně brzdí a ve většině případů losos ubírá šňůru takovou prudkostí, že klubko šňůry poskakuje v bednici jako gumový míč. Náš rybář se asi bude ptát, a nebylo by lepší mít solidní štípaný prut a vrhač velikosti mlínku na maso? Zkoušel jsem to ale lov pomocí půlky, klubka šňůry, bedničce a metrového proutku se osvědčil v mnohých případech mnohem lépe než 3 metrový štípaný prut a navíjení šňůry na veliký naviják. Kdo ručí za to, že se šňůra při rychlém povolání, povolování a nikdy někdy nezatrhne nebo nezaplete? No a pak je losos ztracen. Zvláště při vedení lososa závisí 50% úspěchu na veslaři. Loví se v dravém proudu a je zásahou, zásadou, že se nikdy nesmí dopustit, aby se šňůra pronesla. Prout nesmí loďku strhnout stranou, neboť běda podalí se lososu plout rovnoběžně s loďkou a nebo se dokonce dostat v proudu výš než loďka tak tvoří šňůra mezi rybářem a lososem tupý úhel a to většinou stačí k tomu, aby se losos zbavil háčku. Inu, losos není všední ryba a jeho lov zůstává proto záležitostí pouze těch, kteří s udicí v ruce prošli již mnoha vodami. Kaiser seděl tiši jako pěna a naslouchal podobným ponaučením, jaká zde uvádí. Pak mávl rukou a zavrtěl hlavou. Moc složité. Velmi namáhavé a málo nadějné. Ne, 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 nevezmu si udici. Mně stačí fotoaparát. Budu raději zvětšovat lososí salta a spocené rybáře. Brzy, de, brzy ráno, den poté jsme vyjeli. Petr Akimovič a Ivan Ivanovič vzali do loďky Krajzla a o mě se zase postaral hospodářův syn Igor. Zasedl k veslům a já uvelvil se pohodlně na zádi. Igor se opřel do vesel a lehká loďka na vodě přímo poskočila. Brzy jsme se dostali do prostřed široké řeky. Voda vířila a pěnila, ovzláště kolem velkých kamenů. Lososi, zde mají své vyšlapané pěšinky, vysvětloval Igor. Nevím proč, ale jdou proti vodě vždycky stejně, jako by v ní měli cestičky. A právě ty vyhledáváme. Je jich víc a mnohé musíme proťukávat. Tedy prosím, půlku do vody. Rozmotal jsem průhlednou šňůru a mrštil rukou půlku daleko za loďku. Pak jsem uchopil krátký proutek a lov započal. Občas, abych parádní třpitku zdvihl na povrch vody a dirigoval do jiné peře, jsem trhl udící. Ujeli jsme již hezký kus a Igorovi stékali po čele a potvářích tvářích potůčky potu, neboť veslování bylo velmi namáhavé. Avšak po lososech nebylo dosud ani potuchy. Zde nic, tam nic. Která pak cestička je asi dnes nejfrekventovanější? Snad ta, kde se bujná peřej ztrácí za velkým kamenem v tiché vodě? Tam? Ano. Co ta půlka tamto to prošla? Ucítil jsem silné trhnutí. Reflexivně jsem provedl mocný zásek, a malý prut se mi ohnul v ruce do polkorů. Hned jsem jej mrštil do vody a propouštěl napjatou šňůru mezi prsty. Teď věl do mého veslaře život. Opíral se o vesla tak mocně, až se zdál, že se ohýbají. Snažil se proti vodě udržet s lososem stejný krok a to není žádná maličkost. Ryba mi odvlekla málem víc než půl klubka šňůru. Snad sto metrů. A tah pořád neustával. Klubko zublo natolik, že jsem se rozhodl sosa zastavit. Omotal jsem si šňůru dvakrát kolem ruky a zabrzdil jsem. Tenká šňůra se mi zařezává do ruky a Igor přestává veslovat. Jen loďku udržuje. Oplout jen si ve vodě nebyla taková věc zřejmě chuti. Ať již toto porovnání kulhá na obě nohy, ale zdálo se mi, že v loubi řeky visí na ulici pořádný hafan, který se na zadních spírá a škube. Tak se to opakovalo? Několikrát. Krátké trhání zleva, doprava a naopak, šňura se povážlivě napínala a bylo to, jako bych slyšel jemné pískání. Povolit? Ne, ne, ani o kousek. Přítel se stříbrnými šupinami musí z na povrch. A jak jsem předpokládal, losos se vymršil z vody a já rychle povolil šňůru a hned zase vší silou přibrzdil. Ještě jednou se losos vymršil z peřetí a proletěl vzduchem jako stříbrný šíp. A zase se všechno opakovalo, popouštění i nabírání šňůry. Vesař manévroval s lodkou dovedně, a tak mi vědatně přispěl k úspěšnému zakončení rozčilujícího lovu. Tentokrát šlo už všechno jako na hrádkách. Víc než polovina šňůry se nasoukala a losos ztratil tolik síly, že si již Igor připravil ohromný podběrák. Za několik minut jsem vedl lososa podle lotky. Rychlý pohyb podběrákem a oploutný harcovník už nemohl počítat, že unikne. Už je v rotce dobojoval utichl boj. Utichli jsme i my, unavení jsme seděli v loďce a dívali jsme se na krásného oploutence, kterého jsme dostali opravdu po tuhém boji. Prout nás mezi tím odnesl o pořádný kus a loďka se povážlivě točila mezi kameny. Tak opět dovesel a vzhůru proti vodě. A znovu, půlka je uvedena zase do potřebného parádního stavu a loďka brázdí vodu klikatinami. K polednímu půlka popletla druhého lososa, který se do ní zakousl. Předpokládá něco velmi vábného a chutného. I tento druhý stříbrný šupinář se musel po půlhodinovém boji rozloučit se světlými proudy řeky a následovat tam, kam šel jeho předchůdce z říše oploutvenců mezi lidi. A byli to kapitální kusy tito lososy. První vážil 7,5 kg a ten druhý málem 9.